Dne 20. prosince 2012 na základní škole v Lubech proběhl den otevřených dveří ke 110. výročí jejího vzniku. Přítomné přivítala ředitelka školy, magistra Jana Vrbová, a všechny obeznámila jak s historií budovy školy, tak i s její současností. Poté byly uvítány dětmi s vánočními písničkami. Pak už se návštěvníci otevřených dveří rozešli po celé budově, kde pro ně byl nachystán pestrý program. Chodby školy byly vyzdobeny pracemi dětí z jednotlivých výtvarných kroužků. Ceny a poháry získaných ve sportovních i vědomostních soutěžích. A co všechno jste mohli zhlédnout? Například třídu tradičních dílen, kde se předváděly ukázky ručních prací, ať už z tradičních či netradičních materiálů. Ve fyzikální třídě jste si mohli vyzkoušet zajímavé fyzikální pokusy a jevy a umět správně vysvětlit i jejich příčinu. Ve výtvarné třídě kreslení jsme byli přímými svědky vynikajících originálů, a to od nejmladších dětí na téma Vánoce. V další ze tříd nám mladí herci z divadelního kroužku zahráli pohádku Kouzelné Vánoce. Do svého představení pak vtipně zapojovali i přihlížející obecenstvo. Samo sebou došlo i na chemické pokusy v třídě chemiků. Ty byly největším lákadlem a nutno podotknout, že všechny dopadly na výbornou. Na závěr jste se v místní kuchyňce mohli občerstvit a školu pak opustit plně dojmů. Celá akce tak byla důstojná svému jubileu.